Hej, dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního nového videa. No a dneska se podíváme na moje první videjko, což jakoby je vlastně toto na kanále Kubron. Já vás tu všechny zdravím, kdo se koukají na tohle video. Tento kanál bude zaměřený hlavně na Fortnite. Fortnite budeme hrát, ale ta sezóna je velice dobrá, mě hrozně baví, takže Fortnite budeme hrát nejenom na streamech na Kiku, který vám Kik dám do popisku videa, a všechny ostatní moje sociální sítě, takže nezapomeňte sledovat a občas se na ně kouknout, co je nového. No a my se samozřejmě i budeme natáčet videjka, to je hlavní asi věc, proto jsem založil tento nový kanál. Předtím jsem měl asi 2 kanály, které byly celkem úspěšný, ale už mě to tolik nebavilo. Chtěl jsem přejít na nějaký nový kanál, bylo to prostě takový lepší, takže jdeme na tohle. A my se dneska podíváme na takovou tu halloweenskou sezónu, něco si k tomu řekneme a líkneme. Zatím dneska nebudeme hrát, ale něco si jenom k tomu řekneme, aby jsme trošku věděli. Takže tato sezóna vznikla prostě asi před týdnem nebo tak nějak 4 dněma, kdy vlastně začíná Halloween, tohle je halloweenský měsíc, říjen, takže vlastně prostě je to Halloween, proto se to jmenuje Fortnitemares, jo? Fortnitemares, něco jednoduchého. No a prostě získali jsme tady po updateu nějaké nové lokace, v Battle Royalech asi 4, nahoře a dole. To stejné jako je v Server Buildech, ale v Reloadech jsme získali úplně celou novou mapu. Island se tomu říká, takže jsme získali Nightmare Island. Je tam vlastně, všechny lokace jsou úplně nový, halloweenský, všude je něco halloweenského, je to super. Jsou tam borsnutý zbraně, jsou tam motorovky, jsou tam košťata, aby s tím mohli lítat a takovéhle věci. Je to fakt jedna z nejlepších reload map, co jsem jako viděl, a navíc je to ta halloweenská, já Halloween upřímně já miluju, takže právě proto jsem to začal teďka hodně hrát. Taky jsme získali nový questy. Získali jsme třeba Fortnitemares, kdy vlastně, když získáte 15 levelů do 2 týdnů a 6 dnů, tak získáte prase, ten skin. Takže to je celkem dobrý, je to free, prostě hrajte a získáte ten skin. Získáte tady samozřejmě více odměn. Samozřejmě byly v shopu i jsou nějaké halloweenské skiny, tady třeba přidali Shaggyho a Scoobyho. 18. října přidají celou jeho squadu, takže na to se určitě těšte. Samozřejmě potom ještě přidají Mystery Machine, což je takový karavan. 14. 16. přidají Black Phone, The Grapper. 17. přidají Jasona Voorheese skin. A 18. přidají tu jeho celou squadu Velmu, Delphe a Freda. Takže celá ta squada bude 18. října. Takže máte se na to těšit. Tady jsou tyhle ty skiny. Mně se samozřejmě asi jedný Green Ghost, pak se mi hodně líbí. Říkal nějaký videjku někdo, že je to teďka gameplay, ale že to nějak opravili, takže i sám samozřejmě v tom bundlu jsou všechny ty věci, co potřebujete, takže máte tady všechno. Potom jsme získali do jaké bundle, to jako nic moc. A potom samozřejmě k tomu Fortnitemares, Ghostface, jo, tyhle ty věci, tyhle ty vlastně skiny, které jsou z dřívějška, některý přidaný jakoby z dřívějších kapitol do tohohle Fortniteu. No a to je asi všechno, co je teďka tady v shopu. Já se vám chtěl jenom říct, že na Kiku se jmenuju taky Kubron.cz, dávám to všechno do popisku videa. Všechny tyhle ty líknuté věci samozřejmě najdete i na informace k tomu na síti X, a my se ještě podíváme na video, jak to asi tak vypadá. Samozřejmě tady Wednesday Adamsová taky tam bude. Jo, tady je ta motorovka, která je nožík. S těmahle skinama samozřejmě počítejte, že přidají Scooby-Doo, jo. Tady celá už jeho sklada. To prasátko, který je zdarma. Repo skiny taky přidají. To jaké tady.
Takže asi tak. No a když se ještě podíváme, jestli tady něco je, není už. Není. Jo, takže nějak tak. Těšte se určitě na to, zahrajte si to a nezapomeňte sledovat můj kanál a taky můj Kick, kde prostě tady taky budeme hrát. No a díky moc a čau.